týden, takže dneska si zase pohrajeme trošičku s papírem. Budeme si hrát s těma nejmenšíma, takže si zkusíme takovýhle ryby, aby se nám mohly i ohejvat. Nebo potom tady mám žraloka. Tak. A k tomu si vezmeme barevné čtvrtky. Mám oranžovou, modrou, bílou, červenou na podložení ploutví a černou na oči. No a jdeme na to. Takže vezmeme si čtvrtku a uděláme si z ní čtverec. Tak to složíme, odstřihneme. Zbytek budeme používat na ploutve a na vnitřek kusy. Tak. Takže máme. Složíme si tímto způsobem. Špičku. Jedna, dva. Tak. A tím máme začátek ryby. Ještě potřebujeme bílý papír. Ten si přeložíme takhle. A namalujeme si proužky. Začínáme tam, kde máme složeno, uděláme si takovou vlnku a tu si potom odstřihneme třikrát. Šířku, jakou zvolíte, nechávám na vás. Teď si ty proužky nalepíme. U ryby, když to vidíte, jak je to takhle složený, takhle bude potom ta ryba. Takže necháme kousek na hlavu a pak budeme nalepovat proužky. Tady mám na to podložku takovou speciální. Lepidlem nešetřte, protože potom, když se to bude rozstřihávat, tak aby nám to tam neplácalo. My máme prostředek, takže položím prostředek na prostředek. Přilepím. Máme přebytečné odstřihné. Přeložíme zase na půl. Tak. A tady si vystřihneme takhle do obloučku, tlamičku. A teď si nastříháme na proužky, pokud chceme, aby jsme měli rybu takhle jako plastickou. Tak budeme stříhat tady k tomu ohnutí, jo? Proužky. Tak. A teď si lepidlem natřeme tady tento díl. A složíme si rybu.
můžeme si pomoct i pravítkem, aby se nám to tam hezky chytilo. Tak. Máme základ ryby. Než nám to uschne a než se nám to chytí, tak si uděláme oči a ploutve. Tady máme zbytek bílé. Zase stříhám dvojitě. Ustřihnu si napřed obdélník. A z toho ovál na oči. Vezmu černou, zase si odstřihnu kousek přeložím na půl, vystříhneme si očičko. Zase oválek nebo kolečko, to už nechám na vás, nebo jak se to podaří. Tak. Vyrovnáme. Teď ještě potřebujeme dodělat pusu, ploutve, takže si vezmeme oranžovou. Tady tahle šířka by nám měla odpovídat, takže si ustřihneme. Zakulatíme rohy. Tak, máme na pusu a červenou na jazyček. Nalepíme. Vlepíme dovnitř, takže ze spodní strany natřeme lepidlem. No, máme pusu. A teď jdeme na ploutve. Takže budu potřebovat, přeložím si to napřed na půl, to, co mi zbylo, odstřihnu. Zase na půl a vystříhnu si ploutvičku. Taková slzička. Zase stříhám dvakrát, abych to měla stejně. Tak. A teď tady ta zadní ploutev, buď to ji můžeme udělat stejně a slepit, anebo si zase složím na půl a vystříhnu si takový jako srdíčko. Byla ta zadní ploutev. A to tež si udělám z té červené, ale červenou budu stříhat trošičku větší. Takže přeložím na půl. Přiložím si tady tu ploutvičku a asi tak, já
nevím, o 2-3 mm větší, aby to tam bylo hezky vidět. Samozřejmě, pokud si to potřebujete předkreslit, není problém předkreslit, vystříhat. Tak. A vezmeme si další červenou. A uděláme si tady tohle srdíčko. Zase v ohybu, tak aby nám to vycházelo trošku větší. Nebo mě teď ještě napadlo, když byste chtěli to stříhat větší, tak napřed si to oranžový nalepíme na červený a můžeme odstříhnout trošku větší, aby vám to neklouzalo. To je taková pomůcka. Tak. No a teď to tam nalepíme a máme rybu hotovou. Tak, ryba je hotová. Ještě co se týče žraloka, když byste si chtěli dělat žraloka, tak tam vlastně, když máte složenou pusu, tak si obkreslíte na papír zase takovýhle ovál podle tvaru pusy. Ustřihnete ho širší, nakreslíte zuby. Vystřihnete, nalepí se jeden proužek sem, jeden proužek takhle ze spod a pak se ty zuby ohnou a je žralok. Takže to je pro dnešek všechno.